jsem zastánce názoru, že pokud se budeme o něčem bavit, měli bychom si nejdřív definovat, co to je. Takže prosím, pojďme nejdřív začnout tím, že si definujeme to, čemu já říkám dobrý život. Jo, zkusím, dovolně. Otázka, co je to pro vás? Páně, fix. Používáte to sousloví? Je to součást vašeho slovníku? U někoho? Řekli jste to někdy v životě? Hmm. To je dobrý život. Jo? A co to je pro vás teda? Good life. Without fear? If I write in Czech, is it okay? Yeah, yeah, yeah. No. Bez strachu? Oni mají tlumočníky, tak my budeme mluvit česky a my stanu do tlumoči. Yes, Carlos? In community. Komunita? Mám svoji smečku. Když člověk se cítí šťastný. Já ani nepoužívám jako dobrý život, ale prostě cítím se šťastně. No. Cítím se šťastný. Otázka by byla, čím to je? Pro mě tohle je maličko více méně synonymum toho, na co se ptám, tak čím by to bylo? Cítí se šťastný. Vnitřní klid. Příležitost ke sdílení. Příležitost sdílet. Dělám to, co mě naplňuje. Dělám, co mě naplňuje. A možná dvě poslední ještě? Ano, mám uspokojené potřeby. Uspokojené, jaký? Jaké? Vy mi to moc obecňuje, tak to třeba konkrétně. Tam kolega z Kanady se ptá, co? Zdraví. Zdraví. Jsem narazil, že od těch studií jsou mraky, narazil jsem na jednu takovou hezkou, asi před 5 lety se ptali amerických, říká se tý věkový kategorii mileniálové, takový ty, co se narodili po roce 80, tak se jí ptali, co je tvůj hlavní životní cíl. A zaujalo mě Spojený státy, jo, a víte, v té zglobalizované kultuře je to dost podobný. Tak 80% těch lidí považuje za svůj hlavní životní cíl zbohatnout. Dobrý život rovná se materiální blahobyt. A přes 50% těchto lidí se chce stát slavným. Hlavní životní cíl. Mě to zaujalo. Já bych vám tady chtěl představit 7, já tomu říkám, elementů dobrýho života. Tak, jak je popsal Aristoteles s tím v naší tradici. Jinak těch, že když se podíváte do jakýkoliv tradice nebo filozofie, tak se zabývá tímhletím tématem. Jinak nevím, jestli víte, že dobrý život je že to je terminus technicus, že to je téma vyložené, že to není jenom jako, že sousloví nějaký takhle mezi lidma. Vycházím, kdybyste si chtěli k tomu něco dogooglovat z modelu Roberta Skidelského. Robert Skidelsky, takový zajímavý Brit, který se zabývá keynesiánskou ekonomikou. A mám tam teda 7 věcí, které mně přijde skvělý mít někde napsaný, třeba za uchem, protože oni jsou takovej vlastně jako recept, že se na to člověk podívá a ví, jako co je podstatné. A může to být taky skvělý pro debatu, jo? Jak prostě žijeme dobrý, můžeme žít dobrý život v takovéto škole, nechybí nám tam něco, čas se na to jako podívat. Tak a nevím, jak moc do detailu, já to spíš zkusím jakože pojmenovat. Uvidíte, že tady jsou v zásadě věci, které jste tady mi řekli. Překvapivě první, je tam určitá hierarchie v tom, překvapivě první je zdraví. Líbí se mi definice francouzského lékaře René Leriche, který říká, že to je život žitý v tichu jeho orgánů. Že vlastně vás nikdy nic nepíchá, prostě jedete. Přijdou mi tu 3 podstatné nohy pro zdraví. Za prvý je to výživa, pak je to odpočinek a pak je to fyzická aktivita. Tyhle ty 3 věci. Dost obtížní v naší společnosti, všechny. Za prvý výživa. Hlavní doporučení, já miluju Michaela Pollana, to je takovej, věnuje se výživě, a ten radí, jeste jídlo převážně rostlinného původu a ne moc. Jeste jídlo znamená vyhnout se především průmyslově zpracovaným potravinám, protože kdo jste to téma zkoumali, víte, že to není úplně jídlo. Odpočinek, tam zase v naší kultuře, která vládě teďka říkala, že se vrátil z Izraele, to je krásná část světa, kde vidíte, že v pátek, jak
kdy ono to tam začíná, objevila se první hvězda kolem té čtvrtý hodiny, tak to je vlastně celá společnost stichne. Přestanou jezdit busy, zavřou se krámy, přestane se stavit na stavbách a lidi mají vlastně, jakože nemusí najednou do sobotního večera hnát, můžou se zastavit a můžou být spolu a můžou nic nedělat. Což je velmi obtížný v našem systému tady, kde vlastně furt máte 24/7 supermarkety, nastavení všech se furt staví, všechno jede. Ale je to velmi podstatný. Princip je, po nádechu přichází výdech. Nevím, jak moc tady umíte výdech. Já se ho učím, ale neumím ho. Já se furt nadechuju. Až pak zjistím, že žlapu po dechu. Takže potřebujeme neděli se naučit zase znova. Odpočinek, neděle, zdraví, prostě umět nic nedělat. A v dnešním světě to znamená být offline taky dost významně, bych řekl. A fyzická aktivita je vytrvalost, síla, ohebnost. Tyhle ty tři parametry tam mám. Tak, tolik ke zdraví, jedu dál. Dal by se o tom mluvit tady přes dva dny. Zajímavý je bezpečí, s dovolením definice. Oprávněné očekávání jednotlivce, že jeho život se bude ubírat směrem, na který je zvyklý. Bez války, kriminality, revoluce a pozor, větších společenských a ekonomických změn. Což je taky velmi zajímavý tady, že v období a v společnosti, jejíž jsme součástí. Proč je to podstatné tohle? Proč je podstatný mít bezpečný prostředí ve škole třeba? A proč se nemůžeme učit, když cítíme nebezpečí? Protože máme vypnutý mozek. To je totiž zajímavý, že jo? Uvědomit si, že když máme pocit, že něco nebo někdo po nás jde, tak se nám vypne mozek. Nastartuje se nám taková ta ještěrka, útěk, kortizol, adrenalin, vypne se nám vlastně imunitní systém, nejsme schopní přemýšlet a koukáme jenom, koho bychom kde zabili nebo kam bychom utekli. A průser je v tom, že pokud to trvá dlouho, tak ten kortizol s adrenalinem nás zabijou. A teď pokud tam máme ještě kolem sebe děti a jsme v roli rodičů nebo průvodců, vychovatelů, učitelů, tak se to ještě násobí, že jo? Ten stres ty děti cítějí, obzvlášť v tom raném věku. Tak je dost podstatná věc pro život. Tak, je mi rozumět? Baví to někoho? Pořád potřebuji, jakože... Tak, zajímavý, velmi důležitý pro naši společnost. Tomu někdy říkám, že jsme společností chytráků, je respekt. Respekt je to, že považujete názor druhých za stejně hodnotný, jako je názor váš. Neznamená to, že s tím názorem souhlasíte. My si tyhle věci pletem. Všimli jste si v naší společnosti, my musíme souhlasit. My musíme mít pravdu. My musíme vědět. Jestli jste chodili do československého školního systému, tak vám určitě říkali, že myslet znamená houby vědět. A že druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý třídě už byste měli vědět, že jo? A jestli nevíš, tak prostě musíš vědět. A tak jsme se naučili vědět, nebo předstírat, že víme a děláme teďka chytrý. A nějaká tolerance k názorům druhých, to jako úplně ne, no. Takže respekt. Velmi podstatná věc. Zajímavý bod pro naši společnost taky, myslím si, že je svoboda, protože pro spoustu lidí dobrý život je synonymum se svobodou. Svoboda rovná se dobrý život. To je vlastně to hlavní, to jediné, co my vlastně potřebujeme. Není. Je to jedna ze sedmi ingrediencí. A je to možnost plánovat i žít život podle vlastních přání, stylu a představ. A víte, kdo koumáte svobodu a budujete svobodný prostředí, že to není taková ta, co chce, minimálně já se takhle definuju za ty léta, co se svobodou zabývám. Vidím, jak mocí pletem s takovým tím já, jenom já a moje svoboda, tečka. A vy se postarejte o svobodu. Že si myslím, jak říkal Viktor Frankl, že sochu svobody na východním pobřeží bychom měli doplnit sochu z odpovědnosti na západním pobřeží. A že ta socha by měla být daleko větší, než je ta na tom východním. Protože s tímhle se rodíme, ale zodpovědnost se musíme naučit. Tak to je taky, myslím, jakože zajímavý bod. Tohle je velmi zajímavý s tím, jak většina z nás, nevím, jak je to teďka v Česku, ale planetárně většina lidí už žije ve městech a že to jsou takový ty jako megapole často. Loni jsme byli v Tokiu, těch, já nevím, 25 miliard lidí, jo, to prostě beton, ty nad úrovní křižovatky. Harmonie s přírodou, definice kontakt s přírodou do té míry, že cítíme, jaké je roční období a kde na Zemi se nacházíme.
kdo žijete někde jako vy v kovárech, nebo někde, kde prostě, kdo žijete v přírodě, tak se usmíváte, říkáte si, co to plácá, ale je víc a víc lidí, kteří nemají tušení, jestli je leden nebo červenec, protože zajedou automobilem do klimatizovaný, klimatizovaná, do garáže, výtahem nahoru, klimatizovaná kancelář, tam něco odmakají, zase na zpátek, zajedou do bytu, vlastně jsou furt indoor, průměrný Američan, a u nás to bude dost podobný, bych řekl brzo, prožije 71 let svého života uvnitř. Peklo. A trošku mluvím ze své životní zkušenosti, jak jsem byl těch 8 let v korporacích, z toho 4 roky v GE, na Vyskočilově ulici, na Budějárně, tam někdo to znáte, tu oblast betonovou, takový ty, jo, to prostě fakt nevíte, to máte klimatizovaný, takový ten recyklovaný vzduch, zátěžový koberce, zářivkové osvětlení, nedají se otevřít okna, nic prostě, a vlastně tam je furt stejně. Ať je červenec, nebo je leden, tak je tam furt 22. Přátelství ve smyslu antického filia. Není to takový to přátelství, jak si ho definujeme, jakože kamarádi, ale je to spíš takový to pouto, co nás poutá jeden druhýmu, ta blízkost. Takový to, ať jste rodič dítě, ať jste kolegové, ať jste sousedi, ať jste lidi, tak je to opak fobie, možná na tom se to dobře chápe. Filia je opak fobie. A to je podstatná taky ingredience. Těžký v dnešní době s přátelstvím v době Facebooku je to, že tam můžete snadno nabít dojmu, že mám přátele. Já mám, myslím, že 4800 přátel na Facebooku. No má víc. A přátelé dneska se získávají tlačítkem, všimli jste si. A pak, když mi někdo nesympatický, má trošku debilní názory, tak já ho vymažu. Ale oni zase naskáčou další, takže no, tak to tak úplně není, jenom je to jako ohrožení toho elementu. Tak a poslední, podstatný, důležitý, taky to tam bylo, je, hledám proto ještě termín v té knize, někdy tomu říkám smysluplné dělání, někdy tomu říkám dělání pro radost. Jsou to činnosti, které děláte pro ty činnosti samotné. Neděláte to proto, aby vás někdo zaplatil, neděláte to proto, abyste dostali něco zvenku, děláte to proto, že to prostě dělat chcete. A je to nad rámec koníčků a práce, je to prostě to, že můžete dělat to, co opravdu dělat chcete, stylem, který je vám vlastní. Tak, tolik 7 elementů dobrého života, abyste mi rozuměli, o čem chci mluvit. Když mluvím o tom uneseným, tak já mluvím o tomhle, tohle je dobrý život. Dovedete si to představit u sebe?